CrossFit Games jsou rozdělení v podstatě na tři části, na Open, pak jsou regionální finále a pak je finále Games. Registrace, všechno funguje po internetu, jsou dvě skupiny závodníků, jedni závodníci jsou ty, co závodějí, nebo dělají CrossFit v licenčních tělocvičnách, a druhá skupina jsou ty, co jsou mimo licenční tělocvičny, ty mají trošku odlišný pravidla v tom, že ty tréninky musí natáčet na video. CrossFit Games Open jsou vypsaný na 5 týdnů. Každý týden je jeden trénink zveřejněný. V Americe to zveřejnění vychází na středu podvečer a do neděle do večera musíš poslat video. Na celém světě loni bylo registrovaných asi 65 tisíc lidí, ale to je to ke 138 tisícům lidí, takže vezměte si, že na začátku stojí 138 tisíc lidí, sportovců, atletů, crossfiterů. A na konci je jeden nejlepší a jedna nejlepší. Letos určitě to považuji za vrchol. Snažil jsem se k tomu směřovat všechno, bohužel mám nějaký zdravotní problém, který mě omezuje, limituje, ale i tak se tomu snažím dát to největší maximum, protože pokud v něčem soutěží, závodíš, tak chceš vždycky dosáhnout co nejlepšího výsledku, aspoň pro sebe.